Ahoj všichni, vítám vás u mého nového videa, kdy si dneska rozebereme takovou tematiku Pokémon z jiného úhlu. Máme vlastně dva takové nepřátelé týmy, kdy máme vlastně sběratele a nějaké takové scalpery a lidi prostě, kteří si chcou přivydělat, chcou na to vydělat a potom pro nás sběratele nezbývá nic jiného, než vlastně dávat úplně neskutečné peníze za to. Což je velká škoda, protože jelikož já mám děti a chceme si třeba otevřít normálně balíčky za normální ceny, tak je to teď tady v té době úplně prostě nereálné. Je to fakt škoda, protože musíme potom čekat na sety, jako je teď Perfect Order. Ten si teď jakože v pohodě koupíme, ale na set, jak je Ascended Heroes a takové, jako dávat za balíček už pomalu 250 korun je úplně přemrštěná cena, jako za mě to je fakt úplně zbytečné, nebo to stejně Destiny Rivals, potom co tam ještě bylo 150 jednička, teď tak už je nesehnatelná, OK, ale na tu dobu to bylo ještě dobré. Každopádně teď, jak vidíte na Facebooku, že prodám 10 booster boxů Destiny Rivals za 10 000 a takové věci, prostě, jako myslím za jeden booster box, jo, ne za všech 10, ale za jeden. To je úplně fakt, jako otevřít si teď nějaký takový set, tak to je fakt nereálné. A i vlastně, kdy booster boxy, ty Elite Trainer boxy stály jeden za 1000 korun, tak si teď akorát tam můžete koupit Journey Together, ten stojí 14 stovek a to ještě fakt musíte hledat. Takže to je velká škoda, protože fakt bychom si chtěli získat otevřít různé ty boostery a všechno, ale je to opravdu nereálné teďkom. To čekáme vždycky, až co vyjde, a další věc ještě, je to nereálné si koupit za ty peníze. A druhá věc, že prostě je to nesehnatelné. Počkáte si na to, než to vyjde, podíváte se na různé e-shopy, podíváte se do obchodu, do hračkářství a prostě ty věci tam nejsou. Nejde to koupit, nejde to sehnat, když už to jde sehnat, tak potom za ty peníze, za které to je teďkom, a je to velká škoda. Pak další věc ještě, co jsem se chtěl s vámi podělit, tak když máme nějaké karty, co otevřeme vlastně a vytáhneme z toho jenom ten hit, tak viděl jsem, že na spoustě videích prostě se řeší jenom investice, co kupovat, na čem vydělat, ale nikdo se potom třeba nezajímal ty karty, které vlastně otevřeme a my si necháme ten hit a co potom s tím zbytkem. Takže mě napadlo, že bychom vlastně s klukama vzali normálně ty naše karty, které máme, ty obyčejné, dali tam třeba vždycky jedno holo, udělali balíčky, rozneseme to normálně do dětské nemocnice, rozneseme to do nějakých dětských domovů a můžeme se soustředit i tady na tohle, protože ty děti v těch domovech vlastně taky, oni se jenom tak neotevřou žádný balíček nebo něco, tak proč jim neudělat tady tu radost, protože jsem viděl spoustu videí, kde borec vezme, roztrhá krabici, vezme ten booster, všechny karty z něho vyhodí vlastně, nechá si jenom ten hit a pak vlastně je to úplně mrhání prostě a i tím časem, kdy to otevíráte nebo něco, já to chápu, máte potom za to sledovanost úplně neskutečnou, miliony lajků, ale co potom s těma kartama, že jako pro nás, pro sběratele, nebo tak to má hodnotu vlastně třeba 50 haléřů nebo korunu a tak nevím, proč třeba nevzít fakt ty karty a neudělat z toho balíček po 15 kusech, dát tam vždycky jednu holou kartu. Ty děti z toho budou mít určitě radost a zanést to tam. Takže to bylo takové rychlé videjko, jenom co mě tak napadlo natočit. A děkuji moc za odběratele, které zatím máme. Děkuji za lajky, to hodně potěší. A uvidíme se v dalším videu. Tak jo, dejte like, dejte odběr a mějte se.